Ahoj, vítám vás u dnešního návodu, jak na Discordu zapnout prolnutí hovoru ve hře Star Stable. Tak, tenhle návod já už jsem přednedávnem natáčela a vy jste mi pod video psali komentáře o tom, že to nastavení nemáte, že to máte úplně jiný, že to tam prostě nemáte, to, co tam mám já. A je to z toho důvodu, že máme odlišné verze Discordu. Já jsem měla, myslím, že dost zastaralou, protože jsem měla Discord v počítači v té době nainstalovaný asi, já nevím, rok a půl. A teďkon vlastně, když jsem nedávno přeinstalovávala Windowsy, tak jsem si nastavila, nebo vlastně nainstalovala jsem si znovu Discord a už to tam mám trošku jiný, takže jsem si řekla, že to natočím znovu a doufám, že už vám to tentokrát pomůže, že už máme stejný verze a že už si to konečně budete moct podle toho nastavit. Takže teďkon přejdeme dolů na lištu, kde máme zapnutý Discord. Tak, přejdeme tady dole do uživatelského nastavení a jedeme úplně dolů, kde je Activity Settings. Jako první si nastavíme Activity Status a tady dole si dáme přidat hru. Jak jste si všimli, není tu žádný výsledek a to z toho důvodu, že ho mám tady dole opět. Už jsem to říkala v minulém videu, ale pro jistotu si to zopakujeme. Takže pokud máte tady dole Star Stable, musíte ho smazat a přidat znovu. Protože Star Stable je dost retardovaná hra a Discord na ní absolutně nereaguje. Všechny ostatní hry se mi zapínají automaticky, ale prostě Star Stable je... Já nevím, jestli to je tím, že není tak známá ta hra a Discord ji prostě vůbec neeviduje, nebo fakt nevím. Každopádně teďkon, když už máme tady nastavený ten Star Stable, tady si odškrtneme to přikrytí, jo? Máme přikrytí zapnuto a teďkon přejdeme dolů do Game Overlay. A tady dole musíte mít zakřížkováno povolit překrytí ve hře. Tohle si můžete nastavit na jakou klávesnici chcete, já to mám na hvězdičce, protože tam mi to vyhovuje nejvíc. Tady máte velikost avataru, který se vám bude zobrazovat. Jo, já si to asi dám klidně na malý, může to být i velký, je to jedno. Je to dost malý, i když je to velký. A tady máte, jak nebo kdy se vám budou zobrazovat jména. Já to mám nastavený, že pouze když mluvíme, protože když nás je na tom srazu třeba, já nevím, 40-50, tak by tam byl prostě strašně velký list a mě by to vytáčelo. Takže to mám prostě nastavený takhle. Pokud vás je třeba, já nevím, 5 a chcete se vidět, tak si to tam dejte navždy. A to je všechno. To je všechno. Zavřeme nastavení, vlezeme někam do... kde nás nikdo nebude rušit. Vlezeme třeba sem. A teďkon vlastně počkáme chvilku, než si Star Stable všimne, že už jsme to zapnuli. Ono to někdy chvilku trvá, už se to zaplo. Počkáme, až to zmizí tady ta tabulka, nebo to můžeme možná dát i pryč, táhni. Tak, a jak si můžete všimnout, když je ticho, tak to tam nemám. A když mluvím, tak tam vyskakuju. Takže vlastně to je všechno. To je celý nastavení. Pokud chcete dělat fotky a někdo vám do toho neustále žvaní, tak buď si zjednáte ticho, anebo si dáte tu klávesu, kterou vlastně jste nastavili, já tu hvězdičku. A tady to takhle zrušíte tím křížkem a nevidíte to. Protože když fotíte a někdo vám do toho žvaní, tak vám to přikrytí zůstane na fotce. A jakmile dofotíte, zase si zmáčknete tu klávesu, dáte si tam ten připínáček a zase to tam máte. Takže doufám, že vám to už konečně pomohlo, když to minulý video vám nepomohlo. Já moc krát děkuju za zhlédnutí a mějte se krásně. Ahoj! We'll be right back.